Papa? No, mě totiž zbyli. Já si ho musím hodit. To je macek. A jede mu to, to je dobrý. To tam totiž, my jsme dělali totiž 4 pstruhy. Původně, že z Amerika má, nakonec pán chtěl jedny s chlebem, tak mě tam zůstaly jedny, tak říkám, tak to zkusím dál. Ten je hodnej, ten se dá i hladit. Ale kousnutej bych nechtěl být od něj. Ty hlodáky. Ale nevím, jestli by kousnul. Ale když nezná, člověk neví. Ono to bíložravec, takže by to bramborovo měla je. No to jo. Nechci, abys mě kousnul. No tady si to vem do pacinky, ne? No. On chce ještě asi.